My jsme vždycky chodili prostě z té praxe a oni nás nechtěli ani pouštět na inter, jak jsme byli načuchli. A oni v těch výkalech, přitom ty prasata nejsou jako nějaký špinavý, smradlavý zvířata. Lidi si myslí, že prasata smrdějí, ale naše prasata vůbec nemají, to jsou snad jediný zvířata, který nemají žádný svůj specifický pach, jako. Oni vůbec nijak nesmrdějí. Oni jako normálně přirozeně si do hoven prostě nelehnou. Pekinka ta si lehne pěkně do čistého, do slámičky, Arnoš taky zavrtaj se. Prase je špinavý zvíře, když mu nedáš příležitost být čistý. Jo? Dej mu dostatek prostoru a možnost a to prase si nikdy nenadělá pod sebe. Prase je teritoriální zvíře a tady se páš podél plotu, tak jako zásadně vyměšuje co nejdál od svého příbytku a nikdy v tom neleží, pokud mu dáš příležitost.